Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tu slovní úlohu na nějakou úměrnost. My si ji budeme řešit trojčlenkou, ale samozřejmě někdo by dokázal celkem bez problémů takovouhle úlohu spočítat úvahou, anebo třeba dokonce skoro z paměti. Ale my dáme trojčlenku. Klárka přečte 5 stran za 8 minut. Za jak dlouho přečte 32 stran? Tak. Trojčlenka se používá na úlohy, kde je nějaká úměrnost. Tady asi bude úměrnost, protože čím víc stran chci přečíst v knížce třeba, tak tím větší dobu na to potřebuju. Tak tam bude nějaká úměrnost. Tak pojďme si povědět, co tady máme v tom zadání. Tak máme tady jednak nějaké stránky, že jo? Máme tady údaje, které si třeba já označím takhle červenou barvou. Jsou tady stránky v knížce. A kromě toho tam máme nějaké minuty. Takže tady máme časový údaj 8 minut. No a v otázce za jak dlouho, že jo, to znamená ta otázka, to jsou v podstatě taky minuty. Takže to označím stejnou barvou. A tohle bude naše x. Tam jako my nevíme ten počet minut, který jsou potřeba na 32 stran. Tak vypíšeme si ze zadání. Většinou chceme, aby to x bylo napravo, i když to není úplně nutné, ale tak jsme zvyklí. To znamená, my si tady dáme ten čas, ty minuty, a tady si dáme ty strany. Takže v tom našem výpisu si tady dáme strany a tady dáme si ten čas, ty minuty. Jo? A co tady vidíme? Co patří k sobě? Vidíme, že 5 stran je za 8 minut. Takže tady bude 5 stran. A k tomu patří časový údaj 8 minut. No a potom se ptáme, když bude 32 stran, za jak dlouho? Takže 32 stran a ptáme se, za kolik, za x minut. No a jdeme na tu trojčlenku, na sepsání té rovnice. Pomáháme si šipkami, vždycky tady na té straně s tím x si kreslíme šipku, která začíná u x, takže směrem nahoru, a říkáme si, jaká to bude úměrnost. Čím víc stran já přečtu, tím více minut na to potřebuju. Čím víc, tím víc přímá úměrnost, to znamená, tady bude šipka taky nahoru. Teď už se stavíme rovnici, poměr času, minut, musí být stejný jako poměr těch stran. A poměr si dáme do zlomku. Takže začínáme xkem, x ku 8, neboli x lomeno 8, postupujeme podle šipky, jo? Začneme u x a jdeme k osmičce. A to se musí rovnat poměru na druhé straně, začneme, kde začíná šipka, 32 ku 5 ve směru šipky, takže 32 ku píšeme jako lomeno 5. Chceme spočítat x, vadí nám tady tato osmička, potřebujeme se jí zbavit na té straně, že jo? Protože tady s ní dělíme, tak s ní na druhé straně vynásobíme. Což je taková rychlá úprava rovnic, která se bude probírat až v 8. třídě. Zdůvodníme si, proč si to můžeme dovolit, ale teď se to učíme takhle rychle, aby to šlo spočítat. Tak mi tady zbyde jenom x se rovná a tou osmičkou násobím tady tu 32. Tak si udělám takhle zlomek. Tady bylo 32. Já to teda násobím touhletou osmičkou, takže krát 8. Ale ještě tam je lomeno 5. Tak, tady se to spočítá asi jak. No tohle to vykrátit moc nepůjde proti sobě, takže budeme muset nahoře vynásobit v čitateli. Tak co tam dostaneme? 8 x 2 je 16, 1, 8 x 3 je 24 a 1 je 25, takže tam bude 256 lomeno 5. No a to budeme muset asi vydělit, že jo? Takže 256 dělíme 5, zkusíme to takhle jako z paměti. 25 děleno 5, to je 5, bez zbytků. Pak tam máme 6, 6 děleno 5 to je 1, jednou 5 je 5 a do 6 je 1, zbytek je 1. Když bych tomu přidal ještě 0, tak ale musím sepsat čárku a 10 děleno 5 bude 2. Tak mně vychází 51,2 desetiny, čeho? Minuty. Tak něco přes 50 minut. Takže bychom tady potom odpověděli, za jak dlouho přečte, za
51,2 minuty. Což nám samozřejmě vyšlo z té úměrnosti. Nikdo nečte úplně přesně stejně rychle každou stránku, tak je to něco kolem 50 minut. V tomhle videu to asi stačí, milí přátelé. Mějte se moc krásně, ať se vám daří a naschranou někdy příště.